nové skibidy tohle videa, která prostě musíš vidět, kdo asi vyhraje. Děkuju za video. Tohle jsem ještě fakt neviděl, vypadá to úplně šíleně. Koukejte se na to. Kamery vyvíjí něco vynalézají. A na ně zaútočily záchody. A ty záchody na ně prostě útočí. Otočili se a jdou pryč. Co tam jako vidí? O můj bože, co tam jako vyvíjí? Takový obří reprák, ten vypadá hrozně nebezpečně. To vypadá... BOOM! Koukně tak je lehce zabil. Tak tohle je šílený. To mě zajímá, co ty skyby tohle všechno udělali. Co se děje tady? Co se děje tady? Jako mlátí na zemi. O můj bože. Kámo, zaber! Tak tohle je úplně šílený. Oni ho naštěstí spláchli. Další skibidy toiletové. Ajaj, ale taky je spláchli. Vstávej, kámo, vstávej. Koukněte, jak jdou. Fúha, jak tancujou. Co to je za tanec, pro boha? A tady jde na záchodu. Kam má namířeno? Koukejte na to, kolik jich tam je. Co mají v plánu? Co dělají? Oni se odsídali nějaký... To je nějaký reprák obří. On je všechny odfoukl tím, jak je hlasitej. A všichni vybuchuje, on tancuje. O můj bože. Co se děje tady? Další spláchli, ty záchody nějak začínají prohrávat, mi přijde. Dám mu bombu. Tady tohle shodil na zem. Znova ho spláchnu. O můj bože, co s ním dělá? Teď ho kopnu, znova ho spláchnu. Další facka, znova ho spláchnu. Ten se rozděl neskutečně. Co s ním udělal? Oni ho spláchli těsně. To bylo fakt těsný. What? On má kuklu? Jak to, že má kuklu? Koukejte se na to. O můj bože, co je tohleto za monstrum? To je úplně extrémní. Jako odbouchl. What? A spláchl do záchoda. A sedl si na ten záchod. Dobrá práce, kámo, dobrá práce. Kde jsou teď? Co to je, to je výjezení záchodu? Kdo tam přišel? O můj bože, oni se tam schovávají, ale oni je našli. To je na nic. Ty záchody úplně začínají strašně dostávat, to se mi nelíbí. A koukejte na to. Tady tenhle týpek, to už jsem viděl, ten tam byl. A je docela dost OP. Oni jsou někde v nějaké, nevím co to je, nějaký sklad asi. Co se děje? Oni je našli a všechny vyzabíjí, ne? Kurva si záchodí! Oni mají takhle obří stroj, to je nefér! Když jsou takhle obrovský ty kamery, tak to je nefér, hrozně nefér! Čau kamero, ale nevím proč mi máváš, že to nefér, co děláš. Oni to tady rozjíždí uprostřed silnice, OK, rozjíždí to tam o 106. Co s nimi? On je nějaký zabugovaný, ne? OK, narazil do něj a letí pryč. Co se to jako děje? O můj bože, co s ním je? Bum, všechny sejme! Co to je za záchod? To je nějaký extrémně rychlý záchod, vidíte, jak je rychlý, to je neskutečný. A utíkají pryč, bum, je rozbitej. Proč mu držíte ruce, co s ním udělají? OK. Tohle dělali záchodům, oni mu dají prostě záchod do hlavy té kameře. Oni si ji ovládnou, tak ji dají záchod do hlavy. Teď je to jejich kamera, si myslím. Ty záchody vypadají hrozně děsivě, lidi fakt vypadají hrozně děsivě, abych řekl pravdu. Vypadají fakt hodně creepy. Proč mu šlape tak na hlavu, chudákovi? OK, záchod jede dál. Co to je? Teď mu utrhl hlavu. Fúha. A běží dál. Skočil po něm. Kam mu leze? OK. Ajaj, další záchodák. Koukejte na ně, jak vypadá děsivě. O můj bože. Bum. Rozšlap ho, pořádně ho rozdub. O bum, kopačka. Spláchli ho, chudáka. Co se děje? O můj bože, co s ním je? Co s ním bude? Koukněte na něj. On vypadá fakt děsivě. BOOM! Tohle byla masivní exploze. BOOM! To začíná být strašně šílený, ty monstra.
ty stroje, ty záchody, ty kamery, co tam jsou, to je úplně extrémní. Jak je obrovský, jak má ty lasery, ty oči úplně všechno pálí. On zničil YouTube, on doslova odpálil YouTube trendy. Koukněte na to. Co tam dělá? Ho, běží na nás! Můj bože. Co to má s obličejem? Kde jsou teď? Kde jsou teď? Kde jsou? OK. Jde tam kamera. Oh, nechtej žít. Co s ním dělají? Oni dělali pryč ten záchod. Ten záchod vezmou. A co s ním udělají? Asi nic, jenom si ukážou like. Dobrá práce. Co máme tady? Mají nějaký laser? What? Kolik jich tam mají? Oni je všechny vyléčí, ne? Jo, přesně jak jsem si myslel, vypadnou z nich ty záchody, co je ovládali. Chudáci, je mi líto. Koukněte, co dělá za tanec. O můj bože. To je ten velký reprák. On je ovládlej, ale asi jinak by nezabíjel svoje, ne? To moc nechápu. Koukněte na to, kam jde, kam běží. Kam má namířeno, chudák, je mi docela líto. Oni žerou popcorn, nebo co tam dělají? Vystřel po nich. Teď jsou další, bum. Oni vylejčujou a teď je spláchnou, ne? To jsem si myslel, že se stane, přesně to jsem si myslel, že se stane. Koukněte na to, ně všechny zabijí, proč je všechny zabijíte, chudáky? Chudáci záchodí, oni vůbec nic nemůžou. Začíná mi být fakt líto, jako. Fakt mi začíná být líto těch záchodů. Co tam mají za laser, ten pár docela nebezpečně. What, co je s těma reprákama? Koukněte, kam běží. Bum, dejte mu co proto. What? Já jsem doufal, že ten záchod vyhrál, oni úplně zbyli. Co je tohle za monstrum? To je strašně OP. Střílí po něm? Střela? Uo, ten záchod to zachránil! A zničil to! Ten záchod je úplně epický, je úplně obrovský. To je hustý. Ty máme nějaký kopání, kopou do sebe. Bum, kopačka, spláchli ho, bum. Spláchnutí. Další spláchnutí? Co se tam děje? Co ta televize dělá? Ona ovládá? Ona je prostě dokázala zamrazit? A ty kamery tancujou, co to je za vybavení? Co to jako mají pro vás za zbraně? Tak to nechápu, to vůbec nechápu. Proč se tak usmívá kulišácky? Co tady máme dál? OK, mají takový ten zvon do záchoda. Tak jako tím zvonem do záchoda, bo to bude protisky, vidí to jelotům nebo co? Koukněte na to. Ta kamera... Co to je? Co se s nima děje? To vypadá dost divně. Oni si dali nějakou ochranu na oči. A on teď všechny ty záchody ovládá. On je úplně tím zářením, je všechny úplně ničím, mě je teď záchodů líto. Mně je hrozně líto, že tohle si nezaslouží. Žádný záchod si tohle nezaslouží, oni se usmívají. Co to je za bose? Koukněte na to. Tady jsou další. A on je prostě tím zářením je všechny zničí. 3, 2, 1, teď. Všechny je zamrazil. A úplně všechny je zničí, co to má být? Kdo tam je? Jak je obří ta televize? Jak je obrovská? To nemyslíte vážně, co to dělá? Chudáci záchodi! On jim úplně vymývá mozek. To snad ne. O můj bože, chudáci. A jsou mrtví. To nemyslí vážně, že ne? To je hrozně zlá. Je mi ta televize fakt líto. Nebo spíš je záchodu, jako ta televize je strašně zlá. A usmívá se, furt se usmívá. To mě zajímá, kdo vyhraje, jestli Skibidi Toilet anebo kamery. Klikněte na tlačítko like a nakupujte na bouchaš.cz.